Ale co ty záchody, adrenalin. Já dám, pa. Ty mi... Katana? Proč ne? Pipa? Proč ne? Tudy ne. You mother... Můj zal, benzín. Preventivní opatření. A tam se dá taky projít. Či za strany komáři. Kdo mě zapal, ale... Hele, to auto to zničí hnedka, takže běžíme. Až na to charger, no. Jsi docela rád heal, no. Dvě pipky, jednou? Já nevím, já jsem mazal jednu. Ne. On ještě táhne moji mrtvolu, ten Smoky. Au, au. Ej, vole, neříkali jste, no, že ten Magnum by měl one hitovat? Takže trefíš, tak jo. Tak oni jsou úplně v mojí obrazovce, že? Já ten čiu. Tak tam ještě taky milion. A se mě netrefíš, jo? Postupoval bych zase dozadu. Pilulky tady leží. No já vlastně jedny mám, tak asi. No jasně, vy mě tu necháte, vole, to já vám pomůžu. A... Kde seš? Pojď. Tank. A já jsem mrtvej. To tu schválte. Já už teda nábojuju, jako. Mám taky mám. Leze nahoru a dobrý, někdo mě perforuje rozhodu. Uhni, ty jsi mi tam vyblokoval. Ne, tam byl zombík za náma, víš. Lol, co to dělá ten tank? Nevím, ty chtěl do mě mlátit. Proč do tebe chce mlátit? Vlíž si, bacha. Píči, já ho vidím. No. Mrtvej. Už nemám vůbec žádný náboje, to je žádný tady... Kokárna, akorát. Jako náhrada. You don't say, this is not going well. Co je tady? Nic. Zombie. Hele, zápalný to. Tak vám máte jeden zásobník zápalnýho tady. To položím, tady. To jsem chtěl. Jo, Ricky už to tam prošel. Nerašu, jenom kurva nečekám dny. No tak takhle bude jeden smoker a seš tuhej, že? Když dám dozadu a tam po těch schodech. Tady. To říkáš na mě nebo co? Jo. Aha. Kam zmizel ten jockey? Charge. Nepřelezeš. Ale vy jste se tady nějak objevili rychle. Tak projdem? Já slyším vičku a... Já se ji zastavil ještě. Jak to projdeš, tak je alarm. Jo, no, já jsem právě předtím zastavil. Mám jeden život, no, tak je to takový smutný. Já jsem, oh. Tak jdeme, tak vole. Já jako fakt s tím jedním životem jsem hodně pomalej. Tak jdem, oni budou furt chodit, tak jdem, Ricky, jo, víš. Jo, tady aspoň ten, adrenalin třeba. Jo, je to tam. Takže musíme skrz to, ne, tam. Nebo můžem, no. Ty mám. Ty vole, co je? Charger se až k nám načartoval, to je piče. Wow. Aha. No, vička. Už se byla? Hmm.
Něco mě tahá a... Tohle je dobrý místo. Ty vole, kam jdem? Jeden musíme život. Se... Asi nebude, nevím. Nahoru musíme, tam za tu sochu po těch eskalátorech. No. Au. Nic, to je jedno. Já měl málo životu. Jo, náboje tu byly, jo, kdyby něco. Au, smoke. Profa, chytě o mě, omg, kde jste kdo? Prostě v rýsku. Já vůbec nevím, kde jste, vole. Kdo jste, vole? Já tam chytě já nevím, co tam hrdělá. Ale co tam děláš? Vy jste mrtví všichni? Jo, utíkej. Au, konec. To je otázka. Protože ty já ty nekoukáš na minimapu, nebo já nevím. A kde je minimapa? No tady dole ne, ty čtyři ty, tak vidíš kde je co. Kde je? A vidíš ty obrys? Ale to znova, mi to tak sere. What? Tak, to dobrá, na eskalátorech. Spadnu Skype? Spadnu Skype jenom nebo všem? Já tě slyším. Já už teď, ale předtím jsi měl výpadek. Divný. Já vás konečně slyším. Jo, tak to nevypadlo jenom mě. Tam ještě v rýstu není. Myslím si spíval, dobrý. Ten tank tak na začátku to je docela svinstvo. Ale se lepší než na nějakém uzavřeném prostoru. Tady jsou pilulky, kdo potřebuje. Kytara. To asi není úplně potřebná. Ale why not. Oh, co to bylo? Co jsem to... Aha, wow. Ne. Damn it. Ten Hunter ještě není mrtvý. Vůbec nevidím, už asi tu hej. Není tu hej. A kde je? Jo, už je. Nevím, běhá to tady kalte, máš už to vedle sebe. Ale ten Hunter už je tu hej, to už je dobrý. I kde třeba bral nějaký, nevím, molotovy, pipky, něco, co by pak ten konec dokázal pomoct jakoby. To nesmí ta hnedka vyhazovat. Píči. Co tam řekl kdo? To byl hled. Pojďte sem kálo ostatní na maga. Jsem hledal nějaký pipy. Ale adrenalin. A pipa si vezmu. Kačte ty přede mě, ať vás kudla střely. Ty vole. Dostávám čečku, ale úplně mega. Abych nechci půjšu nějak. Náboje. Ne, ještě to je dobré. Jo.
Naší horda. No, já se nehýlnu snad, to není možné. Teď to zkus. Jo, to už zbraň, dobře. Defibrilátor je to, asi já ho můžu vzít. Jo, tak jo. Kde je ten zpětr? Brý, si chceš adrenalin? O, oh, brý. Se blížíme aspoň. Já se teď tu pipu budu šetřit. Mhm. To vždycky něco bývalo. Baseballka. Ne, ne, nechytl mě, jazyk. Smoker někde. A pěska. No tam je zas půl kilometru daleko. Vrýs. Dělej vrysy, čekáme na tebe. Dělej, vole. Tak a projď, go. Budem si říkat, když budem něco házet, že jo, asi nejspíš. Grenade. Jo, tak jdem na těch eskalátory, rychle. Pokud je tam tato. Jsem se nahoru. Na těch, tady si můžeme zastavit a krýt ze spodu chvíli. No, oni budou běhat furt, musíme dopředu a pak hodím pipe a poběžíme dál. Házem. Ačkej, co mám já mám molotov, mám jeden. No, Hunter, sundej to ze mě. No, dobrý, sice je poblitej, ale... Jsem safe, pojďte. Kurva, jak? Jo, on je tady. Lol, pojď si. Je, hede. No, takový kousek nám chyběl, jsme předtím zůstali hej, tam. Hej, tak těch... to je trapas, ale úplně tam. To ještě není konec. Se to hra, ještě i se zombíkem. Aha, tak teď ještě to jedna. Jedna, ne, teďka. Poprvé. Tanka taky celkem vyrovnané. Mhm. Tak s tím tankem jsem byl půlku doby na ploše, protože... Vypadl zrovna ten Skype. Hele, a teď někdo psal dokonce na ten chat, nebo nevím teda co tam psali, ale vím, že tam něco psali. Nic, nic důležitý. Co tady za zbraně? Tady byly 4 lékárničky. We're almost out of here, a já jsem nevzal jednu healnu, jednu jsem si vzal. Okej, tam jsou 4 lékárničky a máme jenom 2 jakoby u sebe. Potřebuješ se healnout teď nutně, nebo? Ne. Já ti když tak pak healu, až budeš červený. Lol. Počte. Dobrý efekty, to letadlo tamhle. Lol, to vypadá fajně, tohle. Tím asi neodletíme už, co? To asi ne. Did you see that? Wow, to jsem neměl asi víc sem. Lol, tady někdo tady... fatkuje. Tady bude velký fight. Jsem na křídle. Kde, kde je Charger? Tam je o tebe, aha. Ale kde jsou ti zombici s ním furt mláký? 23%, jo. Tady jsou lékárny nějaký třeba? Mm. Jo, tak já jdu rozhazovat. Jedna, tam lékanista. Pojď se léčit hada a pak vezmi splav. Lékanista dáme sem. Tady sem, no dáš. Tady jsi, tady. Tamhle. Defibrilátor nepotřebuju. To je ten můj nazvem, tak já ho tam nechám. Jo, to zase, vem si lékárnu, je určitě. Kde máme kulomet? To se máme. Tady já ho nechci. Já nechci tady vůbec. Tak ale měli bychom. Si rozjít radši nějaký místo, ne na zemi. Tak, tak mě kryjte, ale já budu teda. Abych ti to... Můžem začít? Jo, jo. Dobrý jsi. Jo. Tady se mi líbí víc na té cisterně. Jsou tam rozházený kanistry, tak když tak kdybyste pak trefili, tak... Já to dobře. Aha, ještě jedno. Tak ne. Jo. Může polezout ze zad, to bude nejlepší místo. A pak máme běžet kam? Tady do toho letadla, až se otevře hada. No, tady teďka do toho letadla, vlastně, no. Teďka ho naplňujeme benzínem nebo něčím. Tohle armádní? Jo, dobře. Kde běžej?
Ale co jste to tu hodili? Tohle to, aby ti tam běželi, ne? To posral, ne? Jsi to jako jen tak vyhodil, jo? To nikdo není a ty to přes vyhodil. Přes letadlo. Já nás budu kryt ze zadu, oni budou chodit tady. Hej, ale tak to je vejst, ne? O, co, furt ti choděj. Už jdou ze zadu. Ty se vždycky těžko trefuješ. Co to bylo, ne? Smoker? Tady nikdo není, ty jo. Oni už je kulomet. Zadu na tady chodím. Jo, už jsem si všim, ale my jsme se shodili s Vísem. Kde je ten Hunter? Hunter? Nejle. Ještě není mrtvej. A furt že je. No, to mě jako zranilo, že jsem se skočil. Pilsky do lesu. Bych je mohl hrát teoreticky v Lísovi. No, vl jsme do toho. Ne, to zabil. Ne, já jsem ti headu jako tím. Už mě mátí zezadu. Už se snažím. Kde je ten jockey? Zase mátí zezadu, prdele. Oh, oni lezou tamhle z úhlu. Kde je ten jockey? Tady, au. Kde je ten tank? What? Tamhle, za tím, za tím. Co tě od toho srazí, no. Tank řekl ne. On se zahořil, on se zapalil sám, no. To je debil, on se sám zapálil. Prostřel to ten kanistr. Dobrý. On ještě žije? Já už ne. Tak hej, teď jsem musel zabít já, škoda, že teď neuvidím, kolik jsem dal. Ten byl dobře připravený, ale to jsem tam uvěděl. Kdač se, kdo chcete, no. Tady to je jedno, tak... Pacha, za náma, za náma! Oh, Joky mě má, hede! Oh, Smoker mě má. Dobrý. To byl dobře se synchronizovaný. To se vylečím já, protože mám nejmín. Dobře, tak nebudem tady hrát si s tím. Já jsem nechal tady. Oh. Druhej? Ne, Charger. A Hunter zapálený tady. Dobře, teď už se healnu. No, tak kdy to skončí? Tak tady jsme jako toto. Tady to už je finální fight. A vím, ale jakož je furt... Oh, smoker. Umr. Jo. Rysi, kdybych mě na rodině nechal zabit. Další je nějaký... Ten Hunter. Příklad. Charger? Taky ho někdo slyším. Tam, no. Jo, dobrý smoker kill. Já vůbec nemám chodit doleva doprava, tak ty zigzagy dělají. Oh. Ale jsem mám pod sister, ne? Tam jde charger. Dobrý, to bylo na přesném konci té zbraně. Furt nestačí někde, tam. Joky. Ještě ten. Další tank. Kde? Zprava, za letadlem. Jo. A už vidím toho Hunter. Dík. Pacha, hážeš. Spíš si říkám, kde je ten jockey? Leze na cisternu, seskočte. Wow. Mrtvej. Dobrý, už mě nechal. Joky, tamhle za těma kuframa. Před kuframa, ou, oh, na mě. Hele, let's go. Otevři se. Jsi tam, otevři se. To ještě bude chvilku trvat. Bacha, dolu zepředu tam.
Jo, už. Pojď, jde. Nemůžu. Dobrý. Teď nikdy nemůže. Jak chci vidět, kolik jsem dal damage tankovi. To teď neuvidíme, ne. No, bohužel. To poslední kapitola je trošku napad. No, mě to úplně zahřál. Tak byly dva tankové, tak těžko říct. Odletáme. Tohle je docela dobrá kampaň, to se mi líbila s tím letadlem teda. Já to nechápu, prostě my nasedneme do obrovského letadla, odletíme, abychom odletěli do jiného města, kde jsou další zombáci. Ale to letadlo se vybourá. Dobře mu tak. No, mám nejvíc smrtí, je? Gratuluju. Čtyři pipy. Jo, 6 hunterů, lehle. 11 chargerů, Ricky. Lál. Kde jsi mi chtěli zabil? Já nejvíc zombáku zabit, no. Disturbed the most witch. Zase v rysi jsi hrozně s těma autosama. Jo, no. Ani nikomu nepomáháš. Pomáhám, ten 2-2 nevíc vyžiloval. Tak jo, tak to bylo dobrý, jak čestnost. Pro tyhle kampaně všechno, takže já se s vámi vyloučím za celý náš kanál a za všechny naše hosty.